does majority give up on humanity? Why do we break too easily? But we're through our senses, the seeds I feel, emotions are intentions. Now we ride our horses too fast across the battlefields, and why do we judge too simply? We build our fences, we build our walls. They won't defend us. Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Inspire with goodness and kindness in us. Inspire with good words. Think about the new day in the night. Love is great, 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 great. Love is great, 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 great. Love is great, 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 and I can feel it. Love is great, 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 great. The warriors are dreaming their fantasies of a rich and peaceful future. In truth, in respect with the nature, there is war outside and there is war inside. But the ones who started won't fight it, they never like it. Why can't we ever see that justice shall never be till we're wise enough to want it and strong enough to live it? Hey, yeah, inspire with goodness and kindness in us. Inspire with good words. Think about the new day in the night. Love is great, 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 great. Love is great, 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 great. Love is great, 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 and we can feel it. Love is great, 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 great. Dobrý večer. Já vás tady všechny srdečně vítám a jsem ráda, že jste přišli v tak hojném počtu. Já jsem se před chvílí ptala, jak se to dneska jmenuje? Pod čím to mám uvést? A Tony mi říká, je tam napsaný talk show Simony Babčákové. Takže já mám svou první talk show. Tak jsem ráda, že jste přišli v tak hojném počtu na mou první talk show. I když teda já jsem v tom celkem nevinně, není to úplně nějaká tady moje, nějaký můj egomaniakální úlet. Byla jsem vyzvána tady neziskovou organizací Péče o duševní zdraví a je to akce v rámci týdne duševního zdraví, což asi všichni víte. Slyšíte mě? Chci, že se neslyším. Slyšíte mě dobře. No. Myslím, že byste mě slyšeli dobře i takhle. No. Ale takhle je to formální. Já děkuju Tony Nias s Vladimírem za krásnou úvodní píseň. To byla Tony autorská píseň, kterou mi v létě pustila a mně se tak líbila, že jsem mi tak jako lehce přátelsky přemluvila, aby ji tady zaspívala, přestože ještě nemá žádnou CDčkovou ani deskovou podobu tu píseň, takže už tím jste dostali jeden mimořádný dárek dnešní večer.
Proč si já myslím, že má smysl pořádat takové akce, jako je ta dnešní, je ten, že myslím si, že velkou část nějaké tady psané paměti lidstva jsme se vesměs jako základně museli věnovat úplně tomu základnímu tělesnému přežití. A teď jsme třeba, já jsem jako druhá generace, už která vyrůstala v míru a nějak celá žiju v míru a vlastně v relativní hojnosti a dostatku. Jo? Mám zajištění bydlení, teplo, pravidelný přísun potravy, takové ty tělesné věci, aby ta tělesná část té lidské bytosti byla uspokojená, tak ty už mám zajištěný dlouhodobě a myslím si, že už jako velká část populace v Čechách rozhodně, samozřejmě jsou mezi námi i spoluobčané, kteří řeší základní přežití, jasně. Ale to není úplně momentální dnešní cílová skupina tohoto večera. Cílová skupina tohoto večera jsou lidi, kteří tyto tělesné potřeby už zajištěné máme. A máme zajištěný, dejme tomu, nějakým způsobem dlouhodobě, už to vyděšení prostě z té války tak jako asi jako odeznívá. A uvolňují se nám kapacity tím pádem. A já to vnímám tak, že se nám uvolňují kapacity zabývat se tedy těmi dalšími částmi lidské bytosti. A někdo to prostě nazve duše, někdo to nazve psychika, někdo to nazve radost třeba. A to je jedno, jak si to kdo nazve, ale každopádně asi všichni víme, o čem se bavíme. A mně přijde, že bychom jako tak nějak evolučně tu civilizaci už měli jako posunout o nějaký vývojový žebříček dál, abychom už jaksi z toho autodestruktivního systému prostě zase nějak se vrátili k sobě a nějak k tomu komunitnímu a vzájemnému a abychom se nějak víc věnovali těm souvislostem. A proto jsme uspořádali dnešní večer. Na začátku hned odbydu ta oficiální poděkování, komu děkujeme, tak samozřejmě neziskové organizaci Péče o duševní zdraví, která to zorganizovala. Děkujeme studijní a vědecké knihovně za poskytnutí prostoru. Tony tedy děkuje Bohu. Tony děkuje Bohu. Můžete si zároveň u toho duchu taky udělat poděkování, nějaká svá, jestli chcete mamince, tatíkovi a tyhle ty věci. Ale samozřejmě bychom chtěli poděkovat i inženýrce Aně Maclové, pod jejíž záštitou se dnešní večer koná, je to náměstkyně primátora Hradce Králové. Finančně podpořil tuto akci magistrát města Hradce Králové a tepelné hospodářství města Hradce Králové. A teď už přejdu k našim hostům. Oba naši hosté pracují v ústavu, takže to se hodí. Nejdřív představím první hosta, kterým je Petr Winkler. Já jsem se Petra ani neptala, jaké všechno má vystudované školy a jaké všechno má tituly. Hodně i studoval v zahraničí, protože jsem se prostě nechtěla hned na začátku strapnit s tím, že to nebudu umět ani vyslovit, přečíst, ani nebudu znát ty hodnosti. A Petr zase se nechtěl úplně nějak jako prezentovat, jakože aby nějak tady na vás machroval. Takže jenom takový základní věci. Jinak Petra Winklera můžete hodně znát v médiích, protože je často zván jako odborník na různá témata. Ten záběr témat má skutečně široký a přispívá jak teda do vědeckých časopisů, tak je zván do rozhlasu, do televize a rozhovory jsou s ním v různých časopisech a často je zván jako odborník. Takže jak si v té komunikaci už je takový jako ostřílenější. To byl jeden taky z důvodů, proč jsme ho pozvali, aby se vás nelekl. No, on se nelekl. A vzal si na to pořádný poťáky. Vy se potom podívejte, jak je krásné. My jsme se dneska seznámili, já jenom vstoupil do té restaurace, kde jsme se seznámili a já už jsem nedělala ty boťáky a teď, když už jsme se hodinu znali, tak už jsem si dovolila, jestli si můžu šáhnout, takže já už jsem své fetišistické potřeby lehce ukojila. A nebudu rozvíjet představit, co bych dělala s těma botama sama doma. Přeci jenom není to stand-up, je to seriózní, prosím vás, ano, dneska večer debata prostě o duši, ano, a o duševním zdraví. Simčo, buď seriózní. Jsou tak krásné ty botičky. No, a chci vrátit k Petrovi. Petr pracuje v News,
NUC, to je ústav pro naháče. NUC. Teďka hodně makám na angličtině, takže občas teďka hodně jako polyglotka. Je to Národní ústav duševního zdraví, o kterém si samozřejmě budeme povídat, protože já jsem třeba vůbec nevěděla, že něco takového existuje a zajímá mě, co se tam vlastně dělá, kde vede výzkumný program sociální psychiatrie, což jsem taky vůbec netušila, že něco takového existuje, takže to je hned další otázka. A také se věnuje ekonomii duševního zdraví, to jsem taky netušila, že vůbec existuje. A tomu se věnuje na King's College v Londýně, kde si dodělává doktorát a má četnou zkušenost se zahraničními projekty, takže vůbec, což mají teda oba dva naši hosté. Já mám fakt strašnou paměť na jména, jo, takže Těma, většina z vás Těmu, nebo mnozí z vás Těmu můžou znát z Hradce, se jmenuje Artem Vartaňan. Tak oba mají zkušenosti ze zahraničních projektů, tak bychom rádi taky dneska trošičku si srovnali, kde jako Česká republika v téhle oblasti stojíme. Tak, já poprosím, to už je ten mikrofon od tebe, Tony? Takže já poprosím tebe, Petře, teď ti položím první otázku, co teda, čím se zabývá Národní ústav duševního zdraví momentálně v Čechách, by mě zajímalo. Jo, tak předně děkuji za krásný uvedení. Národní ústav duševního zdraví je instituce, která se zabývá dvěmi činnostmi nebo dvěmi obory činnosti. Slyšíte mě dobře? Mimochodem je tam vzadu? Blíž mikrofon? Takhle je to lepší? Teď je to super. Jo, tak bezvadný. Takže takové je dvě hlavní oblasti činností. První výzkum, a to je ta největší, výzkum v psychiatrii, jak klinický, tak různé neurobiochemické věci, které se dějí v mozku nejenom člověka, ale i u animálních modelů. Výzkum služeb drogových a drogové epidemiologie a mezi tím také výzkum v sociální psychiatrii, o kterém se budeme bavit asi dnes víc. A ta druhá oblast je vlastně léčebná, protože my sloužíme jako klinická základna 3. lékařské fakulty, to znamená léčíme také lidi, kteří mají... A rovnou je u toho pozorujete a děláte si rovnou výzkum, ne? Spojujete to takhle? Ano, na té klinice probíhá klinický výzkum. To má logiku. Jo. No, já jsem mohla předvíst, jak jsem chytrá, jak mi to pár. Promiň. A tak já bych se zeptala, co to je teda ta sociální psychiatrie? No, my tady tomu v těch našich končinách rozumíme tak zjednodušeně, že to je všechno, co není ta klinická psychiatrie, to znamená ta, která nepracuje s konkrétním člověkem, tu konkrétní terapii, a všechno, co není ta psychiatrie, řekněme, nebo ten výzkum neurobiochemický nebo elektrofyziologický, prostě to zkoumání mozku a pitvání a zobrazování a tak dále. Ale jsou to ty společenské souvislosti, ekonomické souvislosti, souvislosti, které zasahují potom i do jiných oborů, jako právo, etika, filozofie a tak dále, tak dále. Konkrétní příklad, prosím tě, abych si to nějak... Jo. Tak já to můžu říct rovnou celý, protože on to tak jako celý dohromady dává smysl. To, co u nás děláme, tak na čemu já se věnuji, tak je jedna z těch věcí je psychiatrická epidemiologie. To znamená, díváme se na to, kolik lidí s různým onemocněním v populaci je, jak se ty trendy vyvíjí, jestli třeba před 20 lety bylo víc lidí s depresí nebo míň. Koukáme se na to, co ti lidé dělají, jestli se léčí nebo se neléčí. A jaké to má třeba různé souvislosti právě socioekonomické, řekněme, jestli po... Jakože kolik to stát stojí? No to taky, to je jedna z částí té ekonomie, ale třeba když přijde ekonomická krize, jestli najednou je víc lidí, kteří mají depresi, nebo víc lidí, kteří páchají sebevraždy. Tak logicky by to vypadalo, že je a je? A je. A to je ta jedna z těch oblastí, kterou se zabýváme, epidemiologie. Jo? A teď, když ty lidi se léčí, tak kde se léčí, jak se léčí, a to je ten výzkum služeb. Jo? Jestli ty služby, které dostávají, tak jsou efektivní. Jestli jim pomáhají. Jestli jenom někam nechodí a vlastně jako to nemá žádný smysl. Jo? A jak jsou efektivní. No ale to zase by nebylo úplný, kdyby tam nebyla ta informace o té ekonomii. To znamená, když je to efektivní, tak kolik to taky stojí. Jo?
když budeš třeba mít nějakou jako malou krizi životní a nějakou malou jako depresi, tak eventuálně se to dá řešit tak, že tě pošleme kolem světa na různý pláže do Karibiku. Jo? Takováhle služba existuje v Čechách? To právě neexistuje, protože to zase bychom všechny ty jako zdravotní zdroje nebo zdravotně sociální vyčerpali na tebe, rozumíš? A to by nebylo fair k těm jako ostatním. To znamená, koukáme se na to, jestli ty služby jsou taky cost efektivní, tomu tak hezky česky říkáme. To znamená, jestli za ty peníze, které to investujeme, ten efekt, které ty služby produkují, a ten efekt měříme různými způsoby. To mě hned zajímalo právě. No. Čím se poměřuje ten efekt? Jako jestli chodím do práce a platím daně, nebo? No to je jeden z výstupů, jo? Ono to totiž není tak lehký jako v té fyzické medicíně, že jo? Tam si zlomím nohu, jo? A jak se pozná, že mi ji vyléčili, no tak podívají se, že jo, na ten rentgenový snímek a vidí, že chodím a je to v celku jasný. Ale v té oblasti duševního zdraví tam je to přece jenom složitější, že jo? Tam to není jenom nějaké klinické jako syndromy, ale taky nebo to, co vidíme v mozku, že jo, ale taky to, jak se cítíš, jo, jestli třeba chodíš do té práce nebo ne, nebo jsi stále na nemocenský. A těch výstupů je hodně, včetně toho, jaký to má vliv na tvoji rodinu a jestli ti musí poskytovat hodně péče nebo ne, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže těch výstupů je hodně. Já bych se chtěla zeptat statisticky, jak se teda na tom v současnosti vedeme třeba v poměru před 20 lety? Zhoršuje se to nebo zlepšuje se to? Jako v rámci toho, jak náš životní standard vlastně pořád stoupá? No, to vypadá jako zdánlivě jako velmi jednoduchá otázka, že jako stoupá nebo klesá. Ale ona vlastně vůbec jako není jednoduchá, protože se musíme podívat na to, jaký čísla máme k dispozici. No? A ty jsou v podstatě dvojího druhu, to je jednoduchý. Jo? Buď máme čísla, které jsou z oficiálních statistik podle toho, kolik lidí se léčí. Jo? Ale problém je, že v té oblasti duševního zdraví se spousta lidí neléčí. Že? To není tak jako explicitní a není to tak zjevný. Jo? Spousta lidí, třeba v tom jako kulturním kontextu, ve kterém se nacházíme, takový stigmat, že jedna ta oblast, kterou se zabýváme, o které asi budeme mluvit dneska taky, tak se neléčí. Že? Jako, jsem chlap, já jsem v pohodě, že jdu na pivo s kámošema a jako nemám problém. Takže spousta lidí, kteří třeba mají depresi, tak se jako neléčí. A proto máme druhá čísla. A ta pochází zase z takových celonárodních průzkumů, kdy my dáváme standardizované dotazníky, podle kterých my screenujeme vlastně to duševní zdraví populace. Ty jsou tedy předpokládám anonymní. Ty jsou samozřejmě anonymní, že jo? A tam ta čísla právě vychází úplně jinak. Nebo je tam velký Já jsem nikdy žádný takový dotazník, která nedostala. No všimla jste, že jsem ti ještě neodpověděl. Promiň. Aktivita, jak jsme se o tom bavili. No a co nám z toho vychází teda? Na to se ptala. No. Já jsem to třeba jen takhle jako uvízt a tím jako podal tu pointu a ty už si ztratila a jsem mnou trpěl, doufám, že tady nikdo ještě nemusíme. A tam to vypadá, že v těch závažných duševních onemocněních, jako je schizofrenie nebo bipolární porucha a tak dále, tam ta čísla zůstávají takměř stejná. Jo? Ale v těch lehčích jakoby, duševních onemocněních, které se týkají deprese, úzkosti, tak tam naopak rostou. Jo? A rostou jak u té léčené populace, tak zřejmě také, ale to nevíme úplně přesně, protože ty výzkumy tady úplně jako nemáme v Čechách ještě tak dobré a tak časté. Zřejmě roste i v populaci celkově. Se omlouvám za své skákání do řeči. No, protože víš, co mě běží prostě asociace, jo, jak probíhá ten výzkum, jestli se počítá prostě s psychosomatikou, že když teda neřeším nějaký jako úzkostný duševní stav, tak se mi to projevuje prostě jinýma nemocema, takže pak sice jsem nemocná, ale s chřipkou, ale v podstatě mám syndrom vyhoření. Jo, že jsou to takový jako velice těžko statisticky nějak relevantně zachytitelný faktory, protože prostě ten duševní stav, to duševní zdraví prosakuje do celého všeho bytí a jak to chceš, tak mě právě by zajímalo, z jakých faktorů jste schopni udělat z tohoto statistické údaje. No já jsem ti to částečně řekl. Já vím tím dotazníkem, jo, ale tak
Kolik tak lidí třeba se dotazujete, jako jaké výseče společnosti, nebo na to jsou asi agentury, věď? No, tak co pak, agentury je hodně, ale na to jsou různý designy, že těch výzkumů musíš to samozřejmě udělat dobře, jako, jo? Aby se zeptala, aby se na to, čemu říkáme reprezentativní vzorek populace, jo? Aby tam byly všechny ty skupiny jako zastoupeny. A to je taková celá jako oblast, který ani moc nemá jako smysl mluvit, ale my se samozřejmě neptáme jako, hele, máš syndrom vyhoření, ale prostě ptáme se, jako, jak se cítíš, jak jsi si prožila nějaký takový momenty, které jsou spojený s různými onemocněními. To znamená, že my se tě tak jako nenápadně zeptáme, jestli si doma po večerech halucinuješ. A když jako nějak významně, tak asi usoudíme, že máš možná nějaký psychotický prožitky. A to jsou takový jako standardizovaný nástroje, které mají za sebou desítky let výzkumu a ověřování. To není jako, že my jsme si to jako vymysleli a teď se ptáme. Vy navazujete už. No, tak samozřejmě navazujeme na ten výzkum, který už tady je, a to jsou to jako sofistikované metody, kdy prostě ty vezmeš tu část té populace, v prvním kole třeba, teď tě oscreenuješ těma nástrojem. A takhle to bylo vyvíjení ty nástroje. Teď tě oscreenuješ a řekneš, no ale co když ty nástroje jsou blbý, že jo? Co uděláš potom? No, vezmeš náhodně z toho vzorek těch lidí, který si oscreenovala. Jo. A teď je pošleš ke klinikovi, který neví, jak dopadli v tom screeningu. No. A řekneš mu, hele, vyšetři je. On je vyšetří, když se podíváš, jaká tam je shoda mezi těma klinikama a mezi těma nástrojem. A když je shoda velká, tak už asi ty jako nástroje jsou dobré. Je to kontrola prostě. No. A dneska už po těch jako desítkách let výzkumu jsou ty nástroje docela jako spolehlivé. Tak tím jsme se dostali k té sociální psychiatrii a ty studuješ na King's College London ekonomii duševního zdraví. To jsou ty ekonomické výstupy tady té sociální psychiatrie? No, to už jsem v podstatě částečně řekl, jo, že když něco je efektivní, třeba nějaká antidepresiva, jo. To jsou takové ty otázky, jako, které jsou implicitně vždycky na stole, jo, protože ty máš vždycky nějaký rozpočet na to zdraví a na duševní zdraví. A teď jako rozhoduješ, kam ty peníze dát, že? A podle čeho se rozhoduješ, jo? A jsou takový jako různý momenty, podle kterých se můžeš rozhodovat, to můžu zmínit potom. A ty otázky jsou třeba jako, když mají lidi jako mírnou depresi, jo, tak máš jim dát psychoterapii, nebo antidepresiva, nebo kombinaci, nebo celé, jo? A podle něčeho musíš rozhodnout, že? A rozhoduješ právě podle, a teď můžeš rozhodovat, jako, jo? Podle to, čemu jako českým hezkým slovem říkáme jánabráthismus, jo? Že budeš jako platit to, co dělají tvoji kamarádi. Jo? To je jako jeden moment, podle kterého se můžeš rozhodnout. Druhý je třeba, za co jsme platili jako vždycky. Že? Prostě vždycky jsme dávali peníze tam, tak je tam budeme dávat dál. Nebo se můžeš rozhodovat podle nějakého strachu. Že? Jako kdyby tady pan jako tenhle významný v médiích nedostal, tak dělá v médiích bugr a my ztratíme politický body třeba. Jo? To všechno jsou faktory, podle kterých se můžeš rozhodovat, ale pak taky se můžeš rozhodovat podle nějaké evidence. To znamená podle toho, co víme, že právě za ty peníze, které ta služba stojí, produkuje ta služba ve smyslu nějakých zdravotně sociálních benefitů. Já jsem si totiž, když jsem to slyšela, ekonomii duševního zdraví, tak jsem si představila, že vyčíslujete prostě statisticky, kolik stát stojí alkoholismus, kolik stát stojí gamblerství třeba, takovéhle věci. To je taky součást toho? To je taky součást, ale to je jenom taková jako jednoduchá jako věc. Jo, to není to, co. A mě by teda zajímalo, vlastně mám dvě otázky na nás. Jedno, jestli vás někdo bere vážně a řídí se podle vás někdo. Jo, takže máš pocit, že to má smysl, že ta komunikace... Jo, to já zatím kejvu, že chápu otázku. Jo, protože ten výzkum mě zajímá, nebo já vůbec jako v Čechách mám pocit, že jako odborníky máme fantastický, ale že mají málo prostoru. A druhá otázka je, jak my vycházíme ve srovnání se zahraničím. V čem konkrétně? Tématu, jakoby v tom osvíceném přístupu k duševnímu zdraví. Tady v tomhletom, v té i pružnosti nějaký, nebo... No tak ta první otázka, jestli nás někdo bere vážně. No tak třeba v Anglii hodně, jo?
Tam se to tak jako řídí tím, že prostě ty lidi tak jako vnímají, že jsou součástí té občanské společnosti, mají tam nějakou zodpovědnost za tu roli, že přerozdělují ty finance, které jsou věnované do toho oboru a v podstatě jako tu zodpovědnost nesou tak, že chtějí a jejich zájem je, aby opravdu prostě investovali do toho, co přináší největší jako společenský blaho, řekněme. A tady tu motivaci vidím u spousty lidí, jo? Třeba u těch, kteří pořádají tenhle seminář dneska, u spousty lidí jako starém, že chtějí vidět, jak ty jejich služby jsou efektivní, že je to zajímavé, že chtějí taky dělat jako to, co má nejlepší efekt. Jo? Ale co se týče takové ty systémové role, že by Český zdravotní pojišťovna, ministerstvo zdravotnictví tak inkorporovalo tu kulturu jako toho, že fungujeme na základě evidence a ne těch jiných motivů, který jsem jmenoval, tam ještě nějaký rezervy máme. A ty se nějak podílíš i teďka na té rekonstrukci psychiatrie, která nám tady tak napůl visí ve vzduchu, jestli bude, nebude, já nemám přehled, kde se teďka nacházíme, máš k tomu nějaké informace? Jo, no, mám k tomu nějaké informace a nějak se na tom podílím na reformě psychiatrické péče. V jaké fázi teda jsme, jestli to není tajný, jestli to můžeš říct? No není, ale teď já jako jsem takový jako rozpačitý, jaký level detailu ode mě vyžaduješ. Teď bys ráda slyšel. Mě osobně zajímá všechno. Všechno. A já tady mě sice ukazovali 5 minut a zároveň já jsem sebrala 5 minut úvodem, takže už klidně to o 5 minut posunu, protože to si myslím, že je docela zásadní otázka a ty jsi docela zásadní zdroj informací. Ale tak když všechno, tak já začnu tak jako tím širokým jako obrázkem. Určitě tady většina lidí viděla Přelet nad kukačím hnízdem, že? Kde je vyobrazený, nebo četla knihu Přelet nad kukačím hnízdem, kde je vyobrazený ten velký... Vyhoďme ho z kola. Vyhoďme z kola. V českém překladu. V českém překladu, ale v originále to bylo One Flew Over the Cuckoo's Nest. Hele, ne, tam jde o to, že tam prostě jsou ty velké ústavy, že ty lidský práva porušovaný, ty lidi prostě medikovaný tím, čemu dneska říkáme jako chemical restraint, jako chemické omezovací prostředky, jako těma lékama sledovaný a tak. A to se začalo měnit v 60. letech v Americe, v Británii, v západní Evropě. A v podstatě dneska jsou dostupné všude takové ty komunitní služby přátelštější a tyhle velké ústavy jsou do velké míry transformované a do velké míry minulosti. Tady v Čechách úplně ne. V tom východním prostoru, díky jako ideologickým a jiným věcem, které tady byly, prostě, tak pořád jako tady jsou. A ta reforma je o tom, jakoby to přenastavit ten celý systém a umožnit těm lidem, aby prostě měli ty ostatní služby, které mají jako komunitní a různé další jako specializované služby, které by měly být dostupné předtím, než prostě se dostanou do nějakého vysoce specializovaného zařízení, jako psychiatrická léčebna. A o to se snažíme. Zmeštit ten systém. No a tak jako ho přizpůsobit tomu, co v současné době už jako víme, známe a umíme. Že? A jsme teda tam, že se o tom mluví už od době po revoluci. V roce 2011 až 2012 začalo vypadat, že se jako něco velkého začne dít. A teď jsme ve fázi, kdy je to pořád takový jako yeti, že o tom všichni mluví, ale nikdo to ještě pořádně jako neviděl. A odborníci ze zahraničí říkají, že těch prvních 20-30 let je nejhorší. Na té reformě, jako, že to je ten největší jako... A my máme za sebou první 5letku. No skoro, no. Tak ale je to na stole teda jako debata, jako... není to úplně v koši? No to ne. Není to úplně v koši. Akorát ještě teda potřebujeme připravit ještě víc to podhoubí, no aby to vůbec bylo jako proveditelný, jo? No já si myslím, že spíš potřebujeme začít jednat, jo, ale... A kdo teda by měl začít jednat? Jako, pokud se chce to jednání? Hele, tak ta transformační fáze je náročná, že? Samozřejmě, protože potřebuješ to jako převíst tu péči. Ještě jeden systém už nefunguje a druhý systém ještě nefunguje. Ty potřebuješ mít vlastně jako oba, takže ta transformační fáze je náročná. Ta by měla být financovaná z Evropských sociálních fondů, který administruje Ministerstvo práce a sociálních věcí.
a uchází se o ty peníze, které by chtělo přerozdělovat ministerstvo zdravotnictví. Tak teď už vidíš, jaká je to komplikace těch zodpovědností. A tam jde o to, aby teď ty peníze, které jsou tady a jsou na to určené a jsou na stole, tak byly investovány právě efektivně, tak jak jsem o tom už dneska mluvil. A vy jste i ten ústav, a to už je poslední otázka, vy jste ten Národní ústav duševního zdraví i kontrolní orgán tady v tomhle tom, aby prostě se tak po Česku jako se to jako nerozebralo dom? No tak odborně... Ne? Formálně nemáme žádnou pravomoc na tím, ale odborně samozřejmě je to naše povinnost dívat se na to, sledovat to prostě, jak vyhodnocovat tu efektivitu a tak dále. Upozorňovat třeba. Upozorňovat na padoušství nebo tak. Třeba i to. Jo. A děláte to? Děláme, co můžeme. Tak já děkuju. Jinak samozřejmě, kdo budete chtít, tak si můžete vygooglit Petra Wimpera, určitě narazíte na spoustu jiných dalších zajímavých zdrojů. A co jsem zapomněla říct teda velice důležitýho, je tohle? Ne, kde, co, kde to? Já jsem vždycky v té přípravě jako perfekcionistka. Máme prostor, potom, jestli vám zapomněla trošku říct, jak to bude dneska strukturované ten večer, takže bude první host, zde můžete vhodit svůj dotaz a třetí část večera, zhruba půlhodinková, bude prostor pro vaše dotazy, takže to, o čem se bavíme s hostama, je takový jako nástřel toho, čím se zabývají a pokud by vás zajímalo něco konkrétního, tak napíšete, koho se ptáte a ten dotaz, abychom v tom měli jasno. Tak já, Petře, děkuji a než přejdeme k Těmovi, tak poprosím Tony o další písničku. A bude i pauzička slíbená, tak se nebojte.